Krásný den vám přeju, moc vás zdravím a vítám vás u našeho nového videjka. Dneska si uděláme video na novoluní. Novoluní máme tentokrát v Kozorohu 30.12. v 17 hodin a 26 minut. A tady tohle novoluní je ideální doba každé novoluní je ideální doba ke stanovení nových cílů a záměrů. A tohle, protože je takto k tomu konci roku, tak je vlastně ideální stanovit si ty cíle na ten příští rok. Jak jsem říkala, je to novoluní v Kozorohu a Kozoroh je vlastně ta zemitá energie a je to znamení charakteristické k odhalování nebo k odhodlání, k dynamice a k posunu. Novoluní, jak už jsem říkala, a většina z vás ví, je ten symbol těch nových začátků. A právě proto, že to novoluní je na tom konci roku, tak je to novoluní o to silnější. A Kozoroh je znamení plné energie, elánu, rozhodnosti, a Kozorozi rádi dotahují věci do konce. Proto to může být pro nás ten ideální start do toho nového roku. A budeme se podívat na karty, co by nám vzkázaly k tomu novoluní, jaké tady máme energie. Tady nám padla první karta, karta 8 holí a to je o tom, právě to může být to odhodlání. Ta 8 holí je ta rychlost, ten posun. A další kartu tady máme královnu pohárů. Trojka mečů. Může to... Tak, tady nám vypadla karta až na zem. Vyskočila z balíčku. Takže tady máme 10 mečů, 6 pohárů, 10 holí, smrt, šestka mečů, 5 mečů a sílu. Tak, jak jsem říkala, ta 8 holí je opravdu o té rychlosti. A jde mi to tady, jakože to novoluní by mělo být obdobím vzpomínek na nějakou událost, která nás citově zasáhla. Tak, nějaká událost, která nás citově zasáhla, mohlo tady být ukončování klidně i nějakého vztahu. A teďka o tom novoluní, jako kdybyste tady máme totiž 2 desítky, obě 2 jsou, jakože ten člověk, nebo ten muž je tady vyobrazený, je sražen až na kolena. A vnímám tady velké zranění, které vás tady potkalo. A tady přes to novoluní, nebo s tím koncem roku to může být i, vy tady
jako byste došli k nějakému rychlému uvědomění, velké takové vnitřní proměně, kdy tady můžete jít právě do té energie těch nových začátků a může se to tady udát hodně rychle. Můžete to sami v sobě cítit, že tady nastává nebo nastane nějaký zlom, kdy vy toužíte nebo zatoužíte k tomu svému osobnímu posunu, k tomu posunu, kdy si řeknete, já už nebudu tady v té energii, kdy jsem se nechal nebo nechala srazit na ty kolena, ale já se odprostím od toho, co mi tady neslouží, co mi tady nedělá dobře a půjdu k těm novým začátkům, kupředu, v energii takové té lví dravosti. A jako kdybyste tady v tomhle období prošli tou proměnou a najednou jste ucítili svoji sílu. Můžete si někteří připadat, že jste silnější, než jste si mysleli. Nezastaví vás tady žádná překážka. Jdete do své síly, do své sebehodnoty, sebedůvěry, že tady můžete dokázat cokoliv. Můžete dokázat něco, čemu jste ani nevěřili. Moc hezká energie, jo? Pouštíte se tady něčeho starého, nepotřebného, co vás tady zraňovalo. Krásné. Ano. Takže tak, jak nám to tady ty karty ukazují, takže tak nám to i tady ta karta potvrdila a říká nám, že vaše intuice je správná, máte se řídit podle své intuice. Zvídavost. A právě ta zvídavost je někdy tím hnacím motorem, kdy se posouváme kupředu. Díky té zvídavosti, nebo někdy i ta zvídavost nám dodává, je tím hnacím motorem, tak. Zapsáno v nebesích. Tady máme je tady měsíc a tady je takové mračno. A tady to je jako křídla. A tady bych to pojala, jakože jste pod tou ochranou a je tady vlastně taková tma, nebo ta karta je taková temná a jak všichni víme, tak vždycky po té noci vždycky vyjde to sluníčko, po té bouři taky vysvětne sluníčko, takže určitě energie posunu k lepšímu. A tady máme opět kartu takovou temnou. Tady máme vlastně zapsáno v nebesích. A tady máme kartu blesku. A jak jsem říkala, že tady naciťuju, že tady bude něco rychlého. A tady, že tady bude rychlý posun kupředu. Tak tady nám to vlastně i ta
karta toho blesku potvrzuje, že tady může přijít něco nečekaného. Posun nějaký, který přijde jako ten blesk z toho čistého nebe. Může to být i nějaké překvapení, které jste nečekali. Určitě je to pozitivní karta. Aspekt toho světla, vlastně, kdy to světlo ozáří vlastně tu zemi. Tak i my, jo, takhle můžeme začít zářit. A většinou ten blesk přichází do toho života našeho nečekaně, ale ty nečekané věci přicházejí proto, aby do nás jak kdyby praštily, abychom se otřásli a přijali to, co vlastně teďka je, to, co teďka žijeme, aby jsme s tím nebojovali. A ta karta toho blesku nám říká i to, že teďka je čas být statečný a vytrvalý. A to jsem tady říkala, že tady budete, nebo tady mi jde energie toho posunu a toho, že vy tady jdete do té své síly a toho svého uvědomění. Moc hezké karty, nebo i když některé ty karty nevypadají hezky, tak každá karta má svůj vlastně jak pozitivní, tak i negativní význam. A tady ten výklad na to novoluní teda vidím v tom pozitivním. A tady nám padla karta. Dělejte kompromisy. Určitě je všechno o těch kompromisích, nebo mělo by být všechno o kompromisu, o té domluvě. A tady na té kartě máme vyobrazeny misky vah. A vždy všechno má být v těch našich životech právě v té rovnováze. Ale vždycky na prvním místě jsme my a my máme být v té rovnováze. My máme být v té vyvážené energii, kdy přesně víme, co chceme, co nechceme, co komu dovolíme a co už nedovolíme. Jo, mít tam stanovené i ty hranice. Takže za mě teda hezký výklad o posunu, zpracování nějaké minulosti a určitě přes ten blesk i k takovému uvědomění. Takže tolik ode mě k dnešnímu výkladu a já se na vás budu těšit zase u dalšího videjka. Mějte se moc hezky.